Co vlastně v životě dělat? Co? Nic, nevím. Trochu tluču. Co tlučeš? To jako boxuješ? Ne, máme takovou beatovou kapelu. Tluču bicí. Promiň, já jsem se lekla, že boxuješ. Pane inženýre, ke mně měřit nepřijdete? Tak za hodinku budem u vás. Proč nejdeš radši na konzervatoř? Na to nemám, aspoň si teda myslím. Tak proč se zdá zrovna na tohle? Protože je na čerstvém vzduchu. Nemusí přitom vůbec přemýšlet a s tou tyčí si ho všimne každá ženská. No, tady určitě. Co s holkama? Se nechci vázat. Nic neví, nic nechce. Mluví jako ty, Karolko. To je omyl. Když mi bylo 20, věděl jsem všechno. Teď nevím nic. Za to tihle ve 20 budu vědět přesně, co, kdy. Jak? A hlavně za kolik? Bubeník dneska dobubnoval. Přemýšlím. Kdo se ti to vlastně žení? No, sestra pitomá. Květa, ty poslouchej, ta tvoje stará Herka, jak tak koukám, ještě jezdí. Koukáš dobře. Umíš si představit, co to je pravá slovenská svatba? Cigáni, muzika, stoly plné žrádla, slivovice, borovička. Všude se má radost a ta hudba. Zasial jsem žitko, nebudem ho žať. Hej, zasial jsem žitko, nebudem ho žať. Zamiloval som si dievča, zamiloval som si dievča, nebudem ho brať. Zaplatím ti benzín. Chceš? Znouze dobrá každá kost, co? Buď aspoň jedno, kamarád, Květo. Ve svým věku mám právo být už tak trochu cvok, ale nejsem. Můžeš to klidně pustit z hlavy.